Premiér České republiky Bohuslav Sobotka zavítal v tomto týdnu na návštěvu Zlínského kraje. Jedním z hlavních důvodů bylo jednání s místní samosprávou o dopravní infrastruktuře, respektive o zahájení staveb rychlostních komunikací R49 a R55, dokončení obchvatu Otrokovic a modernizace železniční tratě mezi Otrokovicemi a Vizovicemi. Město Otrokovice si předseda vlády vybral i jako hlavní sídlo k jednání a v obřadní síni Otrokovické radnice se uskutečnila také oficiální tisková konference. Jejíž záznam vám nyní přinášíme. Jedno z důležitých témat, kterým se zabývám při své dnešní návštěvě ve Zlínském kraji, je právě otázka rozvoje dopravní infrastruktury. Já jsem se dnes sešel s radou Zlínského kraje, diskutovali jsme o tom, jak Zlínský kraj využil navýšené prostředky, které letos vláda mimořádně poskytla na opravy komunikací druhé a třetí kategorie. Jsem rád, že jsem dnes slyšel od pana hejtmana, členů rady Zlínského kraje, že všechny tyto prostředky, které obdržel Zlínský kraj, tak budou letos vyčerpány. To znamená, ukazuje se, že těch 4,5 miliardy korun, které jsme poskytli krajům celkem v České republice, tak skutečně mohou mít velmi užitečný efekt a potřebný efekt z hlediska zkvalitnění silnic druhé a třetí třídy. Já osobně budu podporovat, abychom v tom programu podpory dvojek a trojek pokračovali v příštích letech, pokud nám to umožní situace v rozpočtu Státního fondu dopravy. Přirozeně při návštěvě Zlínského kraje jsem nemohl opomenout debatu o dvou klíčových rychlostních komunikacích, které se kraje dotýkají. Tou první je R55. Dnes tady v Otrokovicích jsme se zástupci státní správy a samosprávy diskutovali o tom, jak daleko je příprava úseku R55, která by měla zajistit obchvat Otrokovic. Já jsem rád, že ty práce pokračují a jak jsem byl dnes informován ze strany zástupců ředitelství silnic a dálnic, tak samotná realizace obchvatu by mohla být zahájena na přelomu let 2016-2017. Samozřejmě teď bude záležet na tom, jak se podaří ještě vyřešit poslední zbylé pozemky a především získat ověření na základě novely zákona o posuzování vlivu na životní prostředí. To ověření stávající EIA samozřejmě hraje také důležitou roli při řešení stavebního povolení na nejvíce připravený úsek R49. My budeme dnes ještě odpoledne diskutovat o přípravě R49 se zástupci samospráv ve Valašských Kloboukách, kde se speciálně tedy sejdu se zástupci obcí, které podporují výstavbu této rychlostní komunikace. No a protože dnes jsme nemluvili jenom o silnicích, ale mluvili jsme také o železnici, já jsem byl dnes informován o stavu přípravy důležitého železničního projektu, významné investice, která by mohla být realizována ve Zlínském kraji, a to se týče modernizace železnice mezi Otrokovicemi, Zlínem a Vizovicemi, včetně rekonstrukce, tolik potřebné rekonstrukce nádraží ve Zlíně. I tady už ministerstvo dopravy rozhodlo o charakteru celého projektu a v tuto chvíli začínají probíhat přípravné práce, tak aby bylo možné ještě na tuto rekonstrukci tratě mezi Otrokovicemi, Zlínem a Vizovicemi využít peníze z operačního programu OPD2, to znamená využít evropské fondy, protože bez nich si lze těžko představit, že by se tato investice zrealizovala. No a druhé důležité téma, o kterém tady dnes diskutujeme, jsou sociální služby. Já jsem měl možnost zúčastnit se otevření nově postaveného domova pro seniory v Luhačovicích. Chtěl bych při této příležitosti ještě jednou poděkovat Zlínskému kraji za to, že ve své investiční aktivitě myslel také na zkvalitnění pobytových zařízení pro seniory. Vzhledem k tomu, jak se vyvíjí demografická situace, tak jsou to nesmírně důležité investice a jsem především rád, že se daří nahrazovat neefektivní zařízení, která dneska jsou velmi náročná z hlediska provozu, údržby a především neskýtají ty standardy, které oprávněně bychom měli požadovat z hlediska péče o starší spoluobčany na začátku 21. století, a tím, že Zlín se rozhodl do toho investovat, že se podařilo využít ve Zlínském kraji peníze z Evropské unie, tak se tady povedlo zrealizovat i důležité moderní kapacity. Já jsem rád, že jsem dnes mohl informovat zástupce Zlínského kraje o tom, že tak, jak se vyvíjí příprava zákona o státním rozpočtu, tak pro příští rok, pro rok 2016, máme ve státním rozpočtu připraveny minimálně stejné prostředky na financování sociálních služeb, jako jsme měli celkově k dispozici v roce 2015.
část, což si myslím, že je také důležitá informace o tom, že bude možné zajistit stabilní financování sociálních služeb i tady ve Zlínském kraji. Takže tolik alespoň dvě důležitá témata, o kterých jsme tady dnes debatovali. Poslední věc, diskutovali jsme o tom výhledu daňových příjmů i pro kraje. Tady je důležité, aby Poslanecká sněmovna do konce letošního roku schválila novelu zákona o rozpočtovém určení daní, protože to by i Zlínskému kraji mohlo v příštím roce vrátit část finančních prostředků, o které kraj přišel, když Nečasova vláda část výnosů s DPH krajům sebrala do centrálního rozpočtu. Že doufám, že vše bude napraveno a že od 1. ledna příštího roku už kraje dostanou peníze z daně z přidané hodnoty zpátky. Děkuju. Vážený pane premiére, vážený pane generální ředitele, dámy a pánové, když jsem tak poslouchal pana premiéra, tak jsem si uvědomil, že v začátcích svého starostování v Otrokovicích jsme byli jediní, kdo postavil školku. Teď, když jsem čerstvý důchodce od 9. září, tak je vidět, že jsme u domovu důchodců, u penzionů, takže asi člověk tak, jak stárne, soustředuje pozornost na ta zařízení, která by se ho asi mohla více týkat. Předtím to bylo očekávání vnoučat, teď už je to očekávání toho, kde strávíme stáří. Ale vážně, samozřejmě, jak jsem řekl, už při otvírání toho domova v Luhačovicích. Vždycky u každé investice musíte uvažovat, co vás to bude stát z hlediska investice, z hlediska provozu. A samozřejmě dneska ten standard je někde jinde, takže převažují v takovýchto zařízeních jednolůžkové pokoje, což samozřejmě samo o sobě prodražuje provoz. Navíc samozřejmě v těchto zařízeních je čím dál více lidí, kteří potřebují čím dál větší pomoc a odbornou pomoc, to znamená, vyžadují další kvalifikovaný odborný personál, který samozřejmě je potřeba zaplatit a samozřejmě musíme si přiznat, že ještě stále tyto lidi, kteří se rozdávají ve prospěch druhých lidí, protože to je od typu člověka, který je schopen v těchto sociálních službách pracovat, protože víceméně musí psychicky unést tu dennodenní zátěž s těmi problémy, které ti klienti tam mají a vlastně není to až tak, bych řekl, finančně doceněné. To znamená, to je typ člověka, který má tu lásku bližnímu, který je schopen tu lásku dávat a rozdávat, takže ruku v ruce na to navazovalo potom i ocenění sociálních pracovníků, kde jsme byli velmi rádi, že byl přítomen i pan premiér, protože přece jenom pro ty lidi to bylo zase něco navíc, byl toho i pan premiér, když se symbolicky, já vždycky říkám, že to pořád symbolické poděkování za tu práci a že ti, kteří v rámci té ankety o nejlepšího pracovníka v sociálních službách byli nominováni, měli třeba i tady tuhletu milou pozornost od pana premiéra při dnešním oceňování. Těch zařízení, které jsme budovali v tomto kraji, je povícero, některá dokončená, některá se budou otvírat na Vsetíně, ve Valašském Meziříčí a tak dál, takže samozřejmě se využívají na to i dotační prostředky, ale byly to investice ve zdravotnictví, přibylo těch stanovišť pro zdravotnickou záchrannou službu, aby jsme přiblížili zase tu dosažitelnost té první pomoci, respektive už ta takzvaná rychlá, aby byla co nejblíže a tak dále. A další investice a samozřejmě taky investice do té dopravní infrastruktury a do těch komunikací. My teda jsme toho názoru, že ty peníze nejsou navíc, pane premiére, vy víte, říkali jsme to na vládě, my to považujeme za zcela legitimní, aby tam, kde 80% se děje dopravy na silnicích a druhých třídách, které jsou v majetku krajů, se prostě ty peníze, které se získávají ze silniční daně a jiných těchto zdrojů, které se vybírají v souvislosti s dopravou, šlo do těch krajů, protože ty kraje dostali do vínku tyto komunikace, dostali je bez vypořádání vlastnických vztahů, pozemkům a tak dál a s velkým vnitřním dluhem. Takže považujeme za zcela legitimní, že díl bude těchto peněz dán. A byl dán slib tehdy panem ministrem financí Babišem, že to bude pro 5 let, takže mi zcela legitimně jako prostě ten požadavek uplatňujeme a jsme rádi, že tu podporu pana premiéra máme v této věci, protože si myslím, že se ty peníze tam dají.
My jsme v našem kraji hodně investovali do té dopravy a do rekonstrukce mostů díky z regionálního operačního programu. My jsme ukazovali, kolik tam šlo to právě z těchto prostředků, ale to končí. V tomto novém plánovacím období z toho integrovaného plánu, teda integrovaného programu rozvoje, je už možno financovat jenom ty silnice, jejich rekonstrukce, které navazují na dálniční tahy, na silnice, takzvaná motorová, pro motorová vozidla neboli rychlostní komunikace. A samozřejmě, jaksi by nebylo možno pokračovat v té významné rekonstrukci pro ty komunikace druhé a třetí třídy v jiných oblastech. Takže tady toto samozřejmě je, i když na druhou stranu, teď jak jsme se tady bavili, o investicích státu, protože samozřejmě R49 bývala D1 plánovaná a R55 a tak dále, to jsou investice státu, tak obce, města a kraj jsou v součinnosti, pomáháme, ale je potřeba samozřejmě překonat určité překážky. Víte, nejsmutnější na tom je, že to nejsou až tak překážky finanční nebo technické, ale jsou to překážky, které se nastaví z jiných důvodů, jako třeba teď v rámci novely stovky EIA. Musí se prověřit všechny již v minulosti vydané takzvané EIA, to znamená dopad na životní prostředí. A když vezmeme, že to je u všech staveb, které se připravují nebo jsou započaty, tak to z hlediska kapacit prostě na ministerstvu životního prostředí není jednoduchá záležitost, takže tam dochází k určitým posunům. A je potřeba si uvědomit, že každý odsun stojí peníze. Já bych si dovolil, zrovna když jsme tady v Otrokovicích, vzpomenout, že v únoru 1995 jsem byl informován tehdy krátce jako nový starosta, že v říjnu se začne obchvat Otrokovic jako celek za 450 milionů korun. Poté se to dostalo přes 500 milionů, musí být věcně a místně příslušný dopravní úřad ministerstvo dopravy. No a když si uvědomíme, že stavba se zahájila už rozdělena na severovýchod v roce 2003 a do provozu šla v roce 2006, téměř za 900 milionů korun a jeho východ, který měl být levnější, už je dneska přes miliardu, tak vidíte, že každým tím rokem narůstá prostě o významné procento ta cena a někdy to zablokuje jenom spekulant, který tady nemístní, skoupil klíčové pozemky za pár korun od vlastníků a vyžaduje velké peníze potom a někdy se ta stavba zastaví a pak nám tam vleze ještě Křeček mezi tím, nebo do nepůvodního lesa tamhle v Doubravě, Bzenecké lelek, který by, myslím, za tu dobu i ten skřivan lesní přešli na druhou stranu i pěšky. Celou dobu tam jezdí vlak a jim to nevadí, ale když tam budou jezdit auta, tak by je to oslňovalo, tak se tam dělají opatření, o které se možná ti ptáci dřív zabijou, než o to, že by tam jezdilo to auto. Ale prostě jsou to někdy takové překážky, které nám někdy jaksi skladou si otázku, zda někdy se úplně racionálně uvažuje. Ale je potřeba říct, že někdy je to taky o tom vykoupit ty pozemky. Vykoupit dneska pozemky, zvlášť když tam běhne dědické řízení nebo prostě jiné problémy vlastníků plno, protože za Rakouska-Uherska dědil první a ostatní musel vyplatit. Dneska prostě se dědí a tak se reparceluje, až máte nějaká třeba 20 vlastníků na jednu malou nudli, že? A ze všema musíte jednat, když vám neprodá jeden, tak pořád to nemůžete koupit. Takže těch problémů je celá řada, ale věřme, že se věci pohnou. My jsme ale samozřejmě velmi kvitovali posun v těch sociálních službách, abych se vrátil, co se týká zdrojů, co se týká také možnosti zvýšit jakési ocenění, protože přece jenom jakési peníze tam přibývají a za to bych chtěla poděkovat, protože když si uvědomím, že 4 roky zpátky jsme se 3 miliard vybojovávali to až k 7 a dneska prostě se drží to, že co bylo v loni, tak se, jakoby řekl, licituje to, co se může získat navíc, ale nejde se nějak radikálně dolů, tak bych to za to chtěl poděkovat. No, já bych se asi hodně rozpovídal, ale nejsem tady asi ten nejsměrodatnější, takže dám prostor ještě panu generálnímu řediteli. Zatím z mé strany všechno.
Dámy a pánové, dobrý den. Jak pan premiér již hovořil o modernizaci a elektrizaci trati od Rokovice-Vizovice, je to naše nejvýznamnější investice do budoucna pro Zlínský kraj. 12. května ministerstvo dopravy schválilo variantu, která by měla být už konečná. Realizace stavby měla proběhnout v letech 2019 až 2021, celkové investiční náklady 8 miliard. Projekt řeší celou elektrifikaci tratě od Rokovice Zlín Vizovice, zbudování druhé traťové koleje mezi Otrokovicemi a Zlínem. S ohledem na přechod na jednotnou trakční soustavu by zde měl být proud 25 kV 50 Hz a čili přesunutí dnešního neutrálního pole mezi soustavami, které v Nedakonicích by se mělo posunout na druhém koridoru až před Říkovice. Maximální traťová rychlost bude 100 km v hodině, čili i dopravci budou moct využít svoje moderní vozidla. Bude tady naprosto zrekonstruována a posunuta železniční stanice Zlín Střed, která je bohužel jedno z nejhorších krajských nádraží na síti. Zmodernizováno by bylo nádraží v Otrokovicích a vybudován terminál, přestupní terminál ve Vizovicích mezi autobusovou a železniční dopravou. Současně také s kapacitněním dojde k lepšímu využití terminálu kombinované dopravy v Lípě nad Řevnicí. Zcela průlomovou části budou tři mimoúrovňová křížení mezi Otrokovicemi a Zlínem, a to ve Kvítkovicích, v městské části Prštné a v městské části Podvesná. To jsou tedy investice do let 2019 až 2021. My ještě připravujeme investici, které pracovně nazýváme Slovácko. Měla by být až po těchto letech, ale snad ještě vyjde i využití operačního programu Doprava 2, a to elektrifikování úseku Staré Město, Uherské Hradiště, Kunovice, Luhačovice, a bojujeme, aby to bylo až po Bojkovice tedy. Na druhou stranu by měla být elektrifikace po Veselí nad Moravou, včetně kunovické spojky, a Jihomoravský kraj připravuje i elektrifikaci a modernizaci tzv. Dolní Vláry, čili úseku Veselí Brno. Z těch drobnějších investic probíhá modernizace železničních přejezdů na úseku Kroměříž Zborovice a Valašské Meziříčí Rožnov pod Radhoštěm. Z akcí, která vrcholí a jejíž datum už je nejbližší, tento pátek 25. září zapojujeme dálkové řízení tzv. Horní Vláry, čili Veselí nad Moravou Vlárský průsmyk, do centrálního dispečerského pracoviště v Přerově. Čili mezi Veselým a Vlárským průsmykem uvidíte výpravčí už jenom v Kunovicích, Bojkovicích a Bělnici. Bylo to tzv. Výpravčí pohotovostní, čili se něco stane, a výpravčí, kteří zabezpečují určité přestupní vazby. Jinak trať bude dálkově řízena z centrálního dispečerského pracoviště v Přerově, kde už je zahustěno v současné době asi 5 významných dálkových tratí, především včetně druhého koridoru. Rád zodpovím další dotazy, děkuji za pozornost. Po skončení oficiální části tiskové konference se dostali ke slovu novináři a padly také dva dotazy směrem k premiérovi. A to, jestli patří zmíněné dopravní stavby mezi vládní priority, a logický dotaz k termínům zahájení jednotlivých investic. Pro mě osobně je R55 a R49 klíčová priorita a mohu vám slíbit, že při každé další návštěvě ve Zlínském kraji se budu zajímat o to, jak ty věci běží, jak se věci připravují, kde jsou problémy, a určitě pro mě dnes bylo velmi důležité, že jsem tady slyšel, co je potřeba ještě všechno konkrétně udělat pro to, aby se tady R55 v tom úseku obchvatu Otrokovic mohla začít. Takže je šance na přelomu 2016-2017 zahájit tuto stavbu, ale je potřeba absolvovat kroky, které předtím učiněny nebyly. Mimo jiné dokončit vlastnické vypořádání, tak aby bylo možné vydat příslušná rozhodnutí z hlediska této stavby. A to, že se musí dělat potvrzení EIA,
tak to vyplývá z toho, že bohužel minulé vlády nebyly schopny schválit novelu zákona o EIA. Povedlo se to až nám v loňském roce. V okamžiku, kdy se to stalo, tak je potřeba, aby se legislativa přizpůsobila, protože kdybychom to neudělali, tak nemáme šanci financovat tyto stavby za využití peněz Evropské unie, což by samozřejmě byla velká chyba. Takže musíme dotáhnout ta jednotlivá povolení na základě legislativy, která už tady mohla platit klidně 7 let, ale bohužel až naše vláda měla schopnost tu novelu zákona o EIA v loňském roce prosadit. A já jsem rád, že jsme to udělali, že nám to umožní, aby už ty stavby, jakmile získají potvrzení podle té novely, tak už je nikdo nemůže zpochybňovat, že by nebyly v souladu s evropskými předpisy. Tak my jsme byli ujištěni opakovaně ministrem dopravy a naposledy na minulém jednání vlády, že na všechny připravené úseky rychlostních komunikací stát bude schopen zajistit finanční prostředky. To zahájení je rozloženo v čase, to znamená, že postupně jsou ty jednotlivé úseky financovány, takže minister dopravy nás ujistil na jednání vlády, že ten finanční problém v tomto ohledu není. A pokud jde o otázku získání stavebního povolení, pokud jde o R49, tak opět je potřeba nejprve, aby ministerstvo životního prostředí ověřilo EIA. Jakmile ověří EIA, tak bude možné dokončit stavební řízení, získat stavební povolení a bude možné zahájit výstavbu toho prvního úseku R49. A dnes ještě o tom budeme jednat s ŘSD i za účastí zástupců obcí. Já tady nejsem o toho, abych teď říkal, kdy se to začne. Já jsem tady o toho, aby dohlédl, aby všechny úřady pracovaly velmi intenzivně, aby to vnímali jako prioritu vlády. Je to priorita vlády a teď se ŘSD musí snažit. Vedení města Otrokovice se v jednání velmi aktivně angažuje a využívá každou možnost k urychlení všech potřebných procesů. My jsme jednali o dvou velmi významných nadregionálních projektech. Jeden projekt jako dokončení jihovýchodní části obchvatu města Otrokovice a zároveň zkapacitnění železniční dráhy od Otrokovic do Zlína do Vizovic. Měli jsme tady dnes pana premiéra, my jsme měli zhruba hodinu na to, abychom mohli se bavit tady o těchto dvou projektech a říkám celé otevřeně, že mě milé překvapilo, nebo respektive měl jsem velmi dobrý pocit z toho, že pan premiér má zájem, aby Zlínský kraj prosperoval a my všichni velice dobře víme, že to stojí a padá vlastně na kvalitní dopravní infrastruktuře. Takže on věnuje obrovskou pozornost právě tomuto tématu a tak jsme si s těmi dotyčnými, kteří mají toto na starosti, tak řekli i časové horizonty. Já jsem samozřejmě sděloval v první řadě, že je potřeba, aby proběhlo dokončení obchvatu města Otrokovice, teprve potom zkapacitnění dráhy. To z toho důvodu, že v projektu se počítá s tím, že bude přes Kvítkovskou křižovatku tunel, to znamená, že tam bude obrovská jáma, když to takto řeknu, která vlastně bude obrovsky komplikovat severo-jižní a opačný průjezd Kvítkovskou křižovatkou. Takže my v této chvíli potřebujeme mít k dispozici kompletní obchvat a samozřejmě také budeme usilovat, aby po dobu výstavby byl bezplatný. Jo, to znamená, aby přes tu Kvítkovskou křižovatku nám ta auta nejezdila. Takže v podstatě takto to bylo nastaveno. No a my jsme ještě otevřeli ten problém skutečností, že ta část obchvatu, která je hotová, to znamená ta severovýchodní, je spoplatněna. A byli jsme ne ze strany pana premiéra, ale ze strany jeho spolupracovníků ubezpečení, že pan Ťok uvažuje o těchto výjimkách a z okolností my si máme pracovní sjednání tento týden v pátek, takže my to tam otevřeme a budeme opět a opět a opět žádat o to, aby došlo k zrušení spoplatnění této části obchvatu Otrokovic.